Nazdar Stevie, takže chceš nějakou challenge, není problém, dáme ti to na videjko pěkně, ať máš nějakou motivaci a máš doma hned co dělat, takže něco s tím bříškem konečně podniknout, protože takhle už to dál nejde, Pauli. Minuta 30, to jsou začátečníci, jo, takže Pauli, dávej pozor, jak se to správně dělá, takže pouštím tvůj slavný časováč, dávám si ty tady pěkně na zem a pojďme na to.